musel vyběhnout. Jo, pod náma, 60. Jo, vidím. Jo, raketomet, ty vole. To byl někdo od nás? Ne. Jo, jo. Jo, dobrý. Hele, v tom malým, 1x1, v tom 1x1 je. Jeden dostal hita, jeden je knoklej, jeden je knoklej. Je doraženej. Mamo, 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 ještě, nice. Takže poslední. Vidíte ho někde? Na ničím cestu. Já teď mám bug, že já, že když jsem takhle, tak vidím přes zeď, kterou mám postavenou vedle sebe. Ty vole, kde je poslední týpek, ty vole. On to náhodou dostal. No. Kuky ho zabí, dobrá. Kolik máte kill? Kolik máte kill? Já mám 6. 2. 1. On čel pomalinku po té cestice nahoru. Hezky, druhý vid dneška, hoši, dobře mi, pěkná, pěkná hra.